Thor dorazí za 2 minuty. Co je tohle? Já nevím. Potřebujeme rozhodně leteckou podporu. Vyšlete letku Bravo na neznámý cíl. Potvrzuji Tango, Whisky, čas 3.00 Zulu. Všeme ten dlouho z téhle akci hrozí ohrožení našich lidí. Velení, budu žádat o podporu. Kde nejblíž oblasti na Alfa? Pošlete A10, pane. Dobře, posílám A10 do oblasti na Alfa, na blízký cíl. Posílám A10 do oblasti na Alfa, 300 stop, blízký cíl. Pozor, jsou to naši. Máte tu 7 chlapů, severně od oranžovýho dýmu. Pokračujte do oblasti 1 Alfa, zaútočte. Směr útoku západ, můžete to spustit. Strajku, jaký je stav? Zadac 1, máte bojový status. Lenoxi, už to bude! Zaměřte cíl! Musíme nalézt celu, zaměřte cíl! Už můžou! Pozor! Palte! Průšvění radarového signálu povolí cíle. Aby to přežil. Spooky 32, použijte ještě 105-ky, spuste to! Avexy, zem žádá podkaliberní 105-ky.